Dobrý den všem, mé jméno je Tomáš Hrubý a jsem manažerem basketbalového klubu Sonita Ústí nad Labem. Býval jsem dlouhá léta s profesionálním basketbalistou. Myslím, že to je na mě vidět díky mé výšce a dá se říct, že jsem i zarytý ústecký fanoušek jakýchkoliv sportů, ať je to fotbal, ať je to volejbal, ať je to hokej. Chci na začátek říct, že jsem přejícím sportovcem a přeju všem klubům, ať jsou to preferované sporty nebo ne, aby se jim dařilo a hráli ty nejvyšší soutěže a nejvyšší mety, jaké chtějí dosáhnout. U nás vlastně basketbalová Sloneta by se asi rozdělil do dvou částí na období před vstupem generálního partnera společnost Sloneta a po vstupu společnosti. Asi všichni víte, že kolem roku 2000 basketbal v Ústí nad Labem, ať byl pod hlavičkou Spolchemie nebo Severočeské plynárenské, zaznamenávali takový de facto úspěch v podobě předkola play-off, možná účasti jednou, dvakrát, myslím si, že byli šestý, pátý. Potom, co vstoupila společnost Sloneta vlastně obrovským podílem do toho, že sanovala ten klub, protože klub byl vlastně na pokraji taky de facto nějakého krachu, hráli první ligu. Po dvou letech se podařilo vrátit se do nejvyšší soutěže a myslím si, že teďka Sloneta je vnímaná v celém širokém okolí, jak v Ústí, tak ale i v kraji velice pozitivně, jelikož jsme poslední dva roky zaznamenali dvakrát šesté místo, což je vlastně postup z prvního kola do prvního kola play-off. A myslím si, že za nás hovoří hlavně návštěvnost, která stoupla de facto skoro 300%, kdy před nějakým v roce 2011 byla návštěvnost kolem 350 lidí na zápas, dneska máme průměr skoro 1000, nějakých 957 diváků na zápas. A kdo, jestli už jste určitě někdo z vás na zápase byl, vidím tady taky tváře, které potkávám, tak si myslím, že se tou kulisou nemáme za co stydět. Máme obrovskou výhodu oproti panu Přikrylovi v tom, že máme generálního partnera, na druhou stranu nám to i škodí, protože si myslím, že zapadáme do škatulky toho, musím to říct na rovinu, myslím si, že pár jedinců nebo pár firem to řeší tak, že basketbal necháme být, protože basketbal je dobře zajištěn firmou Sloneta a budeme se věnovat jiným sportům. Myslím si, že to tak není. Nechtěl bych, aby to tak bylo širokou veřejností vnímáno. Nicméně jsme rádi za to, že generálního partnera máme a jsme trošku jiný roli než pan Přikryl a je to díky tomu, že máme nějakou svoji vizi, kterou nám pan Bína, což je majitel Slunety, vštípil a je to vize dlouhodobá, kdy máme hlavní náš cíl je práce s mládeží, kdy jsme angažovali Tondu Pištěckýho, taky dlouholetýho ústeckýho basketbalistu, který se stal šéftrenérem mládeže a myslím si, že tu práci dělá velice dobře. Akorát jedna jeho nevýhoda je to, že ta práce není vidět hned, ale že to je dlouhodobá část. My jsme si dali nějakou metu 5-7 let, kdy doufám, že i z pozice mé jako manažera budu moct šahat do vlastních řád a budu moct dávat šanci našim ústeckým odchovancům, aby mohli hrát nejvyšší soutěž, tak jak je to v jiných klubech. Aby jsem navázal na to, co říkal pan Přikryl, i my máme pár odchovanců, o kterých se určitě slyšelo. Je to například Pavel Houška, který je dlouhodobá opora Nymburku, kdy vlastně Nymburk je trošku specifický klub, který de facto je úplně jinde než ostatní kluby. Já dám jenom příklad, že Nymburk operuje k dnešnímu dní s nějakým rozpočtem třeba 130 milionů jenom na A tým a my jakožto A tým, jako muži nejvyšší soutěže, máme rozpočet nějakých 5,5 milionů, 6 maximálně. Takže asi sami víte, že s takovým týmem se nedá konkurovat a v takhle vysoké konkurenci právě jeden z našich odchovanců je Pavel Houška, který tam má opravdu významnou roli a hraje. A tak, jak řekl pan Přikryl, i nám se nemůže podařit toho dostat zpět a to je jenom z těch důvodů, že na něj nejsou peníze. Chci apelovat taky na to, že i my vnímáme velice pozitivně navýšení rozpočtu z města na preferované sporty.
A vnímám to velice pozitivně, samozřejmě my jsme vedení trošku jinak než ostatní kluby, než třeba fotbal s hokejem a i volejbal, my jsme vedení i proto, že máme toho generálního partnera, pana Bínu a pana Astunetu, jsme vedení jako firma, nejsme vedení jako de facto jakýkoliv klub, takže to je, myslím si, dost pozitivní věc, jak pro město, tak pro kraj, tak pro jakýkoliv partnera, protože u nás je všechno dané tak, jak to bude. Neexistuje třeba věc, že bychom si před sezónou řekli, máme tento a tento rozpočet na sezónu a podle toho můžeme nasmovat hráče a není to tak, jako to bývá v jiných klubech, nebudu teďka říkat v jiných sportech, ale v jiných klubech, protože jsem to sám zažil, že se potom rozpočty honí někdy leden, únor, březen a ty peníze prostě nejsou. Je tam nějaká fiktivní věc, která jenom lítá ve vzduchu a všichni se modlí pro to, aby přišel nějaký partner a doplatili si ty věci, které se slíbily těm hráčům, potažmo firmám jako na dopravu a na pronájem hal. Jednou z věcí, kterou bych chtěl zde ještě říct, je ta, že vlastně pod nás patří i Sportcentrum Suneta, což je taky soukromý vlastník, taky společnost Suneta a myslím si, že všichni vnímáte to, že tento stánek vlastně sportovní, kam patří i volejbal, florbal a basketbal, ale i jiný sporty, jako třeba sálová kopaná, prošel obrovskou změnou, obrovskou rekonstrukcí, kde je ta rekonstrukce rozdělá na tři části, chybí nám už jenom poslední část a to je foaje pro diváky, což je samozřejmě pro vás to nejpodstatnější, protože když vstoupíte do té haly, tak vidíte, že se tam v úvozovkách nic neděje, ale pak postoupíte dál a vidíte tu obrovskou změnu, nová palubovka, nový zateplení boků, nový kanceláře, nový zázemí pro hráče. Myslím si, že zázemí pro hráče je z vlastní zkušenosti patří mezi nejlepší v lize. A jelikož tato hala absolutně nevystačuje svojí kapacitou, aby se tam mohli protočit všechny naše mládežnické týmy, nejenom basketu, ale i florbalu, volejbalu a jiných sportů. Máme vizi toho, že bychom chtěli postavit ještě jednu tréninkovou halu vedle našeho sportcentra, to mezi sportcentrem Suneta a plaveckým areálem, kde už proběhl odkup pozemků. Teďka je to ve fázi toho, že jednáme s městem, aby jsme se domluvili na nějaký spolupráci. Doufám, že to dopadne dobře, že to bude pozitivní a tu halu postavíme. Jednalo by se čistě o tréninkovou halu, kde by mohli potom trénovat jak florbalisti, volejbalisti, basketbalisti. Jelikož my máme v dnešním dní nějakých 14 družstev, skoro 280 členů a musím říct, že ty částky, které platíme, jelikož ta kapacita sportcentra Suneta absolutně, jak jsem řekl, už nestačí, musíme trénovat na různých školách, jako je Mírovka, UJEP a spol. My dnešním dní platíme skoro nějakých 600 až 800 tisíc jenom za pronájem tělocvičen pro mládež. Takže to vnímáme tak, že i v návaznosti na to, že máme velice silného generálního partnera, chtěli bychom postavit tuto věc, jako je tréninková hala. Doufám, že se ke mně připojí, jak pan Přítel, tak pan Štorek za florbal, že by to určitě taky kvitovali a doufám, že se s městem domluvíme a že tato realizace proběhne co nejdřív. Ještě bych chtěl připomenout pár věcí. My chceme být považování jako za klub, který je progresivní. Chápu pana Přikyla, že zmínil hlavně tu minulost, protože opravdu já vím, že volejbalový klub byl jeden z nejúspěšnějších klubů vůbec tady v historii Ústí, možná i kraje, ale my se koukáme dopředu. Chci podotknout to, že my chceme být progresivní, chceme se rozvíjet, chceme opravdu nakládat ty obrovské částky investice a hlavně tu nějakou píli a vůli do těch našich mladých dětí, aby jsme měli ty odchovance co nejdřív. Občas slýchám hlavní, taková pro mě hlavní věc je ta, proč nejsme na takový úrovni, jako je Děčín, protože Děčín je tady kousek od nás a vždycky, když hrajeme derby Děčín Ústí, tak tahle praská ve švech. Skoro 1500 lidí chodí na takovýhle zápasy, jak u nás, tak i u nich se samozřejmě nevejde tolik, tam je to menší hala. A řeknu to na rovinu, je to jenom o tom, že mají lepší finanční prostředky. Je to periferní město, kde město přispívá o hodně větší částkou než nám. Samozřejmě tím nechci vůbec napadat město, jsme rádi za to, co nám dávají, ale samozřejmě
dělal bych špatně svoji práci, kdybych tvrdil, že nechceme víc, protože chceme samozřejmě postupovat v tabulce. Nicméně, když dám ten příklad Děčín a Ústí, je to jenom o tom, že mají lepší finanční prostředky. Poslední věc, kterou bych chtěl asi zmínit, myslím si, že ta práce s městem a vlastně s obyvateli, si myslím, že na nás je vidět to, že tu marketingovou část díky Láďovi Hillovi máme velice dobře zmáknutou. Myslím si, že každý z vás, kdo je v této místnosti, už zaznamenal minimálně jednou za svůj život, nebo doufám, že třeba jednou za týden, nebo možná jednou za den, jakýsi billboard, který je u silnic, máme výlepové plochy od firmy Rengel, máme spolupracujeme s dopravním podnikem. Opravdu se snažíme, aby Studenta byla vidět. A na tom bych chtěl apelovat, že na těchto výlepových plochách je vidět právě i město Ústí nad Labem, protože my se chceme odvětšit tím, jak oni k nám, tak my k ním, s tím, že ta prezentace z naší strany bude opravdu na co nejvyšší úrovni. Ještě bych chtěl taky zdůraznit to, že my jsme vlastně asi jediným týmem nebo jediným klubem tady ze všech klubů, který tady jsou, který mají nejvíc televizních přenosů přímých. Myslím si, že minulý rok jsme měli 5 televizních přenosů, letos už jsou 3 a doufám, že ještě další 3 jsou v jednání, kde taky probíhá ta prezentace města na opravdu, myslím si, že ta minutáž, ne sekundy, ale minutáž toho městského loga je opravdu vidět. To je asi za mě všechno. Já se omlouvám, ve své funkci nejsem tak dlouho, jak pan Přikryl. Moje řečnické schopnosti nejsou na tak vysoké úrovni a doufám, že až dospiju pana Přikryla krásného věku, tak to bude lepší. A děkuji za pozornost.